Na tomhle videu bych chtěl ukázat, že sériový port přes AY rozhodně není jenom výsada ZX Spectra 128. Připravil jsem si tu Yiruv Simple AI interface. Propojil jsem ho 6 dráty. Červená je napájení. A další 4 signály. A zapojil jsem je takto. Pro jistotu jsem tam zařadil nějaký rezistor směrem do AY 12 ohmů, přibližně směrem z AY 200 ohmů. Použil jsem tuhle na eBay dostupnou redukci, která má 4 signály, nejenom RXD, TXD, ale i CTS, RTS. A prostě jsem si udělal jenom piny na AY interface a prodrátoval. Nic víc, nic míň. Používám k tomu ZX Spectrum 48 kg. Sice tam mám i real-time clock a LPT, ale to je drobný detail. To nemá žádný vliv na přenos po sériovém portu. Víc detailů mám na svém webu. V podstatě jsem použil přesně stejné zapojení jako pro Didaty Gamma 192 kg, který je přesně stejně zapojený jako originál ZX Spectrum 128 kg. Používám k tomu ESXDOS verze 087, teď už je dokonce aktuálnější. Používám k tomu program SRCP, který když spustím bez parametru, vypíše kratonkou nápovědu, R pro příjem souboru, název souboru pro vysílání. Je to tak triviální, jak je může být. Dneska je. A kolik hodin. Tak. Takže nejprve na PC. Musím asi odložit kameru. Ne. Na takhle, aby na tom monitoru bylo něco vidět. Takže mám v připraveném tempu jednu jedinou tapku. Nic jiného. Má to nějakých 23 898 bajtů. SRCP. Device dev TTX 0. Čímž jsou počítače propojené. V tomhle počítači je skutečný sériový port, nemám tam USB redukci, ale de facto v tom není rozdíl. Kdybych měl USB redukci, tak je to toto i USB 0 a můžu pracovat v podstatě stejně. Jméno souboru, kalkulus, vrátím se k ZX Spectru. Tady nějakou složku transfer, CD transfer, ve které zatím není kalkulus, takže SRCP, pomlčka R, čekám na soubor, na PC odešlu, ZX Spectrum přijímá. OK. Na tom není nic obvyklýho. Naopak SRCP, jméno souboru, pokus, bez přípony. Na PC SRCP, pomlčka R. OK, ale SRCP, pomlčka R, musím zadat device, odkud se budou přijímat data. OK. Enter. Vysílám, PC přijímá, SL, je tam pokus, bez přípony, to si budu se přejmenovat, protože jsem ho bez přípony vytvořil, fajn. C
co třeba ověřit, jestli se ten kalkulus načetl správně. Zkrátilo mu to název, takže tape input. Tab. Velká malá písmena ESX dos ignoruje. OK, around. Máme kalkulus. Takže i se 48 se sériový port dá používat skvěle. Stačí k tomu pouze AY. Nic víc. Jenom AY interface s nějakou RS-232 redukcí, kterých je plná eBay.